S Haggisem. Dobrý večer. Dobrý večer. No je to pravda, přátel, je to tak. V Edinburgu nasněžilo 3 cm sněhu. A u muzea 4. No a mám na sobě 2 čepky. Mám na sobě 2 šály. Jednu rukavici, druhou rukavici mám schovanou. Jdu na autobus pro Lore. A jdem se podívat na pláž, protože kdo může říct, že byl na zasněžené pláži? Sadím se, že ten písek na pláži bude bílý jako sníh. Podívejte se, kdo tady přišel za mnou. Už má svoji čapku? Nekomunikuje. Rená, komunikuj. Jdeme se koupat. To je kosa. To je kosa. Dmi. Rezil. Hej, ty jsi zvolavej. Takže venku furt sněží. Já vám ukážu, jak moc. To je kalamita. Kalamita. Sejt, to je kalamita. To je kalamita. To je kalamita jak cip. Kalamita cit. Jak cip. Dňap cip. Víte, co je na té čepici tak zvláštního? Já jsem si toho nevšiml, když jsem si ji koupil. Až pak jsem se jenom tak na ní díval. Ona je plná... Kund. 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 You see these things? Yes. And the camera can see it? Mm-hmm. Spousta kund. Spousta kund. Takže tohle je finský styl. A ruský styl. Španělka vidí poprvé z životě sníh. How you know what I'm asking to you? This is Harryho? A tohle je anděl Loreny. Loreny. A to je pro tebe stejně. Pro dnešek všechno. Přesně cecko. Tak jo, tak čau. Tak čau. Je to čau? Tak čau. Tak čau. My God.